Vítám vás tady všechny zase jednou na nějaké té stránce a tentokrát se nacházím na gemdom.com. Odkaz na stránku budete mít v popisku, stejně tak jako můj kód, který nemůžete zadat, ale já vám tam skopíruju tenhle odkaz, který když zadáte, tak vám to dá, tuším, že 50 centů, ale to si úplně nejsem jistý, jak to tady funguje. Každopádně za to dostanete něco zadarmo, můžete si tady zkusit, ať už tady oni mají crash, to můžete vidět tady, tady máte historii crashe, a nebo tady mají ruletu, která byla přidaná teprve nedávno, a to je prostě klasická ruleta, tady můžete vidět vlastně čísla, jak to padá, tady vlastně je to poslední. No a mě teda sponzorujou na tohle video, dali mi $35, takže pokusíme se z toho něco udělat, můžu si to samozřejmě vybrat, což je dobrý, ale trochu se bojím, že to dopadne jako minule. Takže tady hodíme, já nevím, 3 na zelenou rovnou třeba. Jo, počkej, ježiš, já jsem blbej, já musím zadat 1000 vlastně, jsem měl zadat 3000 a ne to. A jestli tu teďko trefím tu zelenou, tak mě taky trefí, ale šlak. No dobrý, tak dobře, budeme hrát ruletu? Já si myslím, že bychom mohli, sice jsme tam minule všechno projebali, takže já dám 1035 takhle a 3000 na černou. Uvidíme, jestli se nám něco povede pro začátek, nepovede samozřejmě, hned červená, že jo? OK, tak černá. Samozřejmě jsem se chtěl ještě podívat, co bychom si pak mohli vybrat, ale bohužel už teďko to mám rozehrané, takže to necháme bejt, dáme ještě jednou černou třeba. Uvidíme, mohla by padnout zelená, abychom se dostali do nějakého pěkného profitu, která teďko samozřejmě nepadne, ale mohla by to být černá, prosím, nebude, samozřejmě, že nebude. Opět jsme dali 1000 na zelenou a 2 na černou, zelená to zase nebude, ty vole. A černá taky ne, vážně? Jo, černá to bude dobrý. Dobrý, takže jsme se dostali zase na 35, což je dobrý zatím. Budeme se snažit následovat ten střídající se train, což znamená teda, že teď jdeme na červenou. Uvidíme, jestli se povede, to by mohla být zelená. Ne, ale stačí, když to bude ta červená. Ty vole, já se z toho posedu. Opět 1000 zelená, 3000 červená. Když to teďko padne na černou, mrdám to, jdu na crash. Sice ho neumím, ale jdu na něj. OK, je to červená, dobrý. No už jsem se lek, ty vole. Fuj, nedaří se nám. Tak zkusíme ten crash, uvidíme, jestli se nám bude dařit trochu víc. Ale OK, teď už se do hry nedostaneme. Dobře, dáme. Protože tady 1600, sakra, já chci 1000 jenom. Uvidíme, jestli se někam dostaneme. Já se budu snažit to vybírat co nejdřív, protože tomu crashi prostě moc nevěřím. Zkusíme to nechat na 3, uvidíme, jestli se to povede. Jo, počkej, já nemám nastavený auto cash out. Do prdele. 2000 years later. OK, tak multiplier se dostal až na 31, takže je fakt jako bezva. Takže pravděpodobně teď bude insta crash, ale pokusíme se vybrat. Nevím, kolik si troufnu. Možná zkusím zase akorát na 2, protože teď tomu nevěřím, že by se to dostalo někam vejš. Ach, 1,9, OK. Já nevím proč, ale ten crash mi přijde prostě na mě takovej blbej, protože já z toho zkrátka nikdy nic nevytěžím. Každopádně doufám, že z toho videa si dneska něco vybereme, protože bych nerad všechno projebal. Teď jsem to trochu zvýšil, jdeme 2 na zelenou a 4 na černou. Takže teď to je trochu takový děsivý. Doufám, že to bude černá, prosím. Uf, ty jo, se mi ulevilo. Se furt točíme mezi 30 a 35, to vůbec není hezký. To vůbec není hezký, dáme 1000 hele na zelenou a 3 na černou ještě. Já potřebuji nějaký profit, ale já nechci sázet moc vysoko, protože zase nechci všechno projebat. Zase zároveň potřebuji, aby to video bylo nějakým způsobem zajímavý, to je těžký. Dobrý, máme 36, už jsme v profitu, mám radost. Opět tam házíme trochu víc, 4 na červenou, 2 na zelenou, takže hej, já kdybych trefil tu zelenou, to by bylo úplně skvělý, hej, to by mohla být červená. Jo, je tam 38, wow. Hej, kdybychom se dostali na 50, tak jdu okamžitě pryč, budu spokojený. Dáme zase 2 a teď zkusíme 4 na
na černou. Uvidíme, jestli to padne. Ono se to furt tak nějak střídá, není asi úplně nějaký dlouhý train, ale doufám, že jsem to teď nezařekl, protože bych ho fakt nerad. To by mohla být černá. Jo, dobrý, dobrý. Máme 40, super, tak jsme udělali konečně nějaký aspoň maličkatej profit. Ale já pořád čekám na tu zelenou, už by teda jako fakt mohla padnout. Teď dáme, na co dáme? Dáme se červenou, OK, dáme červenou. A budeme doufat v to nejlepší. Tak, roll. Jo, ale kde je ta zelená? To tam snad není. Brzdi, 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 do prdele. Krásný roll se teďko chystá, protože tam jde dobře, zelená, ne? A samozřejmě zase tu máme černou, že jo? Dobře, a už jsme v prdeli, totálně. Hoši, teď za každou cenu musí padnout zelená. Za každou cenu. Já to mrdám, ty vole. Podívejte se, kde jsme. Úplně v píči, ty vole. Já jsem zprostej, protože už mi to mrdá. Pak mi to silně mrdá. Jestli padne... Ne. Tohle musí být, ty vole, jenom vtip. To není možný. Já jsem se ze 40 zase dostal na 0. Ty vole, to není možný. Já mám takovou smůlu. Podívejte se na ten train, ty vole. Já jsem to přesně, jak jsem to říkal, tak jsem to zařekl. Takže jdeme dva sem. A max na červenou, vole, já už nevím, fakt nevím. Ta zelená, já jsem ještě neviděl na té stránce, že by padla, ty vole. No, podívejte se, teď to přejede. A jsme v píči, jsme úplně v píči. Ty vole, já už fakt, já to mrdím. Já jaksi nemám slov, protože už toho mám fakt dost. To není možný, jakou já mám smůlu. Protože viděli jste to. Já jsem pořád říkal, že se to furt ty barvy střídají. A najednou, jak jsem to řekl, okamžitě černý train. Takže jsem se snažil furt držet ten pattern, co to měl potom. Říkám jsem si, dobrý, padnou třeba tři černý, pak to spadne a já se zase převalím zpátky. A ono? Všechno černý. Doteď, už na to tady koukám 5 minut od té doby, co jsem to všechno projebal, doteď nepadla ta zelená. Vůbec. Za celou dobu, co jsem tady, tak zelená nepadla. Já vím, je to možný, ale jako já na jakýkoliv jiné stránce tu zelenou trefuju. Vždycky a tady jsem se snažil na ní udělat profit a nic. To samý crash, tam jsme neviděli vůbec nic. Takže já opět z tohohle videa nemám ani hovno. Teď padne. Ne, zase. Prostě ta zelená není, ty vole. Takže... Dobrý, jsem nasranej docela dost teda, protože... Dělám tady video jen tak, jakože všechno projebu, což mě teda vůbec nebaví, protože... No nic, prostě za to nemám vůbec nic. Takže pokud byste si chtěli tuhle stránku vyzkoušet, tak tady máte teda ten můj odkaz v popisku, to jsem vám říkal. Tady je daily reward, kdy vám dají 50 těch jejich kreditů, což je 5 centů, jednou za 24 hodin. A pokud si dáte doména tu jejich stránku, pravděpodobně to jsem neskoušel, tak za to dostanete taky nějaký bonus nebo nějaký procenta, to si nejsem jistý. Každopádně vám děkuji, že jste se na tohle video podívali. Doufám, že jsem vás nerozčílil tím, jak jsem se rozčílil. Já nevím, já fakt nevím, co mám říct, prostě já tohle asi dělat nebudu, protože je to úplně zbytečný, zkrátka. Je to úplně zbytečný, nic těch videí nemám, akorát se tady rozčiluju toho, takže... No nic, mějte se hezky. A čus.